Strana 11, cvičení 2, přečteme si zadání. Přiřaďte do rámečku správné hodnoty, vybírat můžete pouze z nabízených možností. Tak tady jsou nabízené možnosti, přečteme si to zadání slovní úlohy. Rolník ve Vietnamu první rok vypěstoval, nevíme kolik kilogramů rýže, druhý rok vypěstoval o nevíme kolik kilogramů méně než první rok, třetí rok vypěstoval o 74 kilogramů více než druhý rok, Anetka vypočítala, že druhý rok rolník z Větnamu vypěstoval, no nevíme kolik kilogramů rýže a třetí rok taky nevíme kolik kilogramů rýže, no tak to je perfektní zadání teda. No, já teda v celé té slovní úloze vidím tady jedině tohle 84 kg více. No, tak teď se teda podívám do těch možností a tady vidím dvě čísla, která jsou od sebe, mají rozdíl 74. Takže třetí rok vypěstoval 84 více než druhý, takže když bych jsem dosadil 774, to je, že ten, ten, třetí rok, který má být o 74 více než druhý, a druhý rok je tady, tak tím bych mohl začít a teď mě tady zůstává 57 a 757. Rolník ve Větnamu první rok vypěstoval, druhý rok o méně než první. Čili druhý rok 700, a to bylo o něco méně než ten. A to kdyby to bylo 57, tak 700 plus 57 je 757. Takže to veme ještě jednou. Rolník první rok vypěstoval 757, druhý o 57 méně, takže potom druhý rok je to 700, a třetí rok 84 více než ten. Druhý. Dobrý, a to to vychází taky. Fajn, podíváme se na řešení. Je to tak? Dobrá úloha, ale dalo to no, odrazit se od jedné uh, ciferné matematické informace, to nebylo vůbec je, jednoduché. Takže buď si to zapamatujte, nebo to můžete vymyslet znova a třeba vám i paní učitelka nebo pan učitel vymyslí něco podobného.